Takže zdravím, vítejte u dalšího videa, jsem Saukr a dneska si tu ukážeme, jak z tohohle udělat něco takovýhleho. Dobře, takže první, co budeme muset udělat, je najít svýho hráče nebo svoji kameru. Tady first person charakter, tady máme kameru, buď tu samostatnou kameru, nebo tam, kde ta kamera je. A tady dáme add component a tady dáme tohle. Když to tady máme, tak tady si můžeme nejspíše dát, co chceme, tak nějak, a tady dáme this a ono nám to přidá rovnou tohle. A pak ještě tady vrstvy, dáme edit, vrstvy a tady si vytvoříme vrstvu post-processing. Když to máme, tak můžeme, tak klikneme sem a tady dáme ten post-processing. Zatím tady to máme hotový. Dál si vytvoříme prázdný objekt, hodíme se ho sem. Třeba to nazvem ppv, jako post processing volume, dáme si to sem a když už si můžeme všimnout, můžeme vidět tady, objekt má na sobě toto. OK, jdeme na to, tady dáme is global a tady dáme new a tady už můžeme přidávat jednotlivý efekty. Jo, ještě než něco budeme dělat tady, dáme post-processing vrstvu. A už se nám to tady mění. Takže tady můžeme dát add effect, tady dáme color. Tady si můžeme vybrat takhle barvu. A můžeme vidět, že už se to tady tak nějak mění. Jestli můžeme tak nějak nastavit tu barvu, jen aby to nebylo extrémní. Dáme add effect. Dáme motion blur. A tady, když si to zapneme, tak je to takový zasekaný. Když si to zaškrtneme, dáme třeba na 100 na, a můžeme si všimnout, že to je takový lepší. Tady je to takový zasekaný a tady je to takový, že to prostě bluruje, když se otáčíš. Jdeme další. Tady máme, když půjdeme k nějaký věci, tak si můžeme všimnout, že je rozmazaná. Tady přijdeme, je to rozmazaný, půjdeme dál, je to v pohodě. Všechny věci, které budou takhle u nás, budou rozmazaný. Je to takový větší efekt, když třeba díváte se a sledujete prostě to, tak je to se rozmazaný, co je před váma, prostě, chápete. Už dáme další efekt. Boom. Tady už přichází světlo. Záření. Tady si můžeme všimnout, že už to, že tu je větší záře místo takhle. Takhle je to taky čistý, nic moc. Je tu světlo, ale ne záře nebo paprsky. Když to dáme, jsou tu krásně paprsky. Možná je to přehnaný, já to mám na 600, takže to dáme na 6. A je to takhle krásně udělaný. Takže můžeme dát další efekt.
tady to takhle roztažený jako efekt, že běžíte. Není to moc hezký, ale kdyby někdo chtěl udělat, tak takhle můžete. To takhle je to takhle to. Jakože běžíte nebo tak nějak. Dáme další efekt. Tady taky můžete dělat, že to prodloužíte třeba. A můžete takhle hrát jakože, no, nevím, jestli to nějak využijete, ale je to dobrý efekt. Dáme nový efekt. Dobrá. Máme to tak nějak hotový. Nevypadá to extra jako předtím, protože já jsem si s tím dal práci. Je to jen na vás, jak to uděláte. Musíte podle sebe to dělat. Ale můžeme si všimnout, že takhle to vypadá. A takhle to vypadalo předtím. Takže hodně se toho tam změnilo, ale je to hlavně na vás, jak to uděláte. A podle mě to dělá hodně na té hře Tlesen. Je to grafika. Takhle to vypadá prostě úplně jinak. Někomu se to možná líbí víc takhle. Ale tady nejsou tak extra stíny. Není tu žádný paprsky. Ale tady jsou, je to o dost hezčí. Takže já se s vámi loučím. Doufám, že se vám Tlesen tutoriál líbil. A pokud budete chtít další tutoriály, tak určitě napište do komentářů a zatím čau.